Hezký večer, vážení přátelé. Už jsem původně nechtěl vystupovat, protože je výměna manželek a to musíme všichni sledovat, abychom viděli, jak to doma máme dobrý. Ale zaujal mě velmi článek pana profesora Fergusona, který poskytl rozhovor. Je to skotský profesor, historik, politolog a hlavně přednáší na Harvardu, to je na tomto nejzajímavější. A velmi se tam opřel do Spojených států a západního světa a v podstatě potvrzuje to, co my tady si říkáme už přes 3 měsíce a každý, kdo má IQ nad 85 a má to v hlavě srovnaný a používá zdravý selský rozum, tak tyhle ty věci dávno ví a to je to, že Západ prostě prohrál a cpe prachy do Ukrajiny horem spodem a je to v podstatě úplně k ničemu, protože cpát tam peníze za obnovu je úplně nesmysl. Představte si, že Spojené státy počítají s tím, že tam jenom za rok 2022 dají 100 miliard amerických dolarů do obnovy. To se nebavíme o vyzbrojování, soukromé zbrojovky a tak dále, soukromé armády, protože když člověk sleduje sociální sítě, tak co je na TikToku za individua, která tam bojují a tady mají SS a bojují za Ukrajinu, za ten lepší svět, tak se mi z toho vždycky chce akorát zvracet. Já jsem vám tady několikrát dával příspěvky s těmito lidmi. Ale každopádně on tam hovoří o té budoucnosti a ta budoucnost pro tu Ukrajinu není dobrá. A my si pořád musíme uvědomit to, že jsou v tom lidé. Ti Ukrajinci jsou úplně obyčejní lidé, jako jsem já, jako jste vy, jako je kdokoliv jiný. A odnesou to, že si tady mocnost, jako jsou Spojené státy, vyřizuje účty s Ruskou federací a odnesem to všichni nakonec v plné parádě. To znamená, on tam popisuje, že ten problém je v hospodářství a finančním stavu Spojených států, který je nejhorší za poslední 40 let. Negativně tam kritizuje demokratickou stranu za to, jakým způsobem se Biden chová a neplní to, co slíbil. A versus to popisuje sekundární a terciární dopady na Afriku a hladovění lidí díky sankcím, které ale ve finále nejvíce odskáčou ne Rusové, ale odskáčou je lidé z Evropské unie, lidé z Velké Británie, ze Spojených států a tak dále. A ta katastrofa, která tady je v té ekonomické válce, protože tohle není nic jiného než ekonomická válka a válka o sféru vlivu, tak vychází vítězně pro Ruskou federaci. Takže on v podstatě říká to, že ty ústupky, které bude muset Ukrajina udělat, tak budou daleko větší, než se teď on o nich povídá a v podstatě potvrzuje slova Henry Kissingera. Takže když se k tomu přidávají takto význační lidé, tak to začíná mít úplně jinou váhu, než když to tady vypráví Vojta Němců z Krumlova, že jo? Co si budeme povídat, to zase si musíme nalít čistého vína. Každopádně já jsem rád, že se potvrzují tyto informace, které si tady říkáme, které tady sděluji a přál bych si, aby ta situace byla lepší, aby ty prognózy nevycházely, ale bohužel ty prognózy vycházejí úplně vrchovatě a ta situace nebude pro nikoho z nás vůbec jednoduchá. Přátelé, já vám přeji dobrou noc a zítra na viděnou. Ať se vám daří.